Tak dneska já tady mám favorita, rovnám na něm nějaký menší parkovačky, ale na tohle auto mám osobní vzpomínku, protože ho měl chvíli můj děda s babičkou, než jim ho ukradli, ale přesně v téhle barvě, takže pro mě to je vzpomínka stará 30 let možná. Já jsem tady rovnal nějaký běžný parkovačky, to znamená poškození dveří, ty byly drobnější, ale zákazníkovi nejvíc vadí tady tenhle lavor na tom zadním blatníku, takže tohle je to, na čemu záleží nejvíc a co budu na tomhle autě rovnat. No to nevypadá nějak dramaticky, ale je vidět, že se to zlomilo až tady, v tomhle hodním místě. Tady jsou vidět vlny, takže tohle se bude muset všechno srovnat, aby se to uvolnilo. U těch starších aut to rovnání je vždycky trošku složitější kvůli tomu, že ten lak už je starý a člověk musí rovnat opatrně, aby to neprasklo a dávat pozor, jestli to někde není lakovaný. Jo, je tady prostě těch problémů trochu víc.